U mikrofonu vás zdraví Honza Rolej z portálu svetandrea.cz. Dnes se podíváme na zajímavý doplněk, který nám dorazil do recenze. Jedná se o toto malinké tlačítko Xiaomi Mikey, které je určeno především pro telefony Xiaomi, ale dá se používat i s jinými telefony. Jak vidíte, je to takový uříznutý jack do sluchátek, obsahuje na sobě tlačítko a připojuje se tedy do slotu pro sluchátka. Já už tady v ruce držím telefon Xiaomi Mi 3, na kterém si to ukážeme. Já zasunu jednoduše tento doplněk a telefon se nás i hned zeptá, jestli jsme připojili Mikey nebo sluchátka. Já tedy volím Mikey a podíváme se na oficiální aplikaci Mikey a jak se vlastně tento prvek chová a jak se spravuje. Pokud zavítám do aplikace Mikey, tak mě vítá české prostředí, česká aplikace a velmi jednoduše se zde definují stisky tlačítka. Například tady vidím, že pokud zmačknu tlačítko jednou, mám tady nastavený takový panel nástrojů, kde si můžu definovat další spustitelné volby či aplikace. Vyzkoušíme si zde třeba na dva kliky, kde já mám danou svítilnu, tak já si zde můžu vybrat klidně cokoliv jiného, například screenshot. Když se podívám zpátky, vidíme, že na dva kliky mi přibyla akce screenshot. Já to můžu rovnou vyzkoušet, takže jedna, dva. A vidíme, že se nám provedl screenshot. Předtím jsem to stisknul příliš pomalu a provedl se v podstatě stisk jednoho tlačítka. Rovnou si tedy můžeme ukázat, že tato doba se zde může měnit. To znamená, člověk se musí naučit, jak rychle tlačítko mačkat a potom tomu přizpůsobit nastavení nebo naopak nastavit si nějakou rychlost a potom se naučit. V podstatě lze takto docílit kompromisu, kdy člověk stiská přesně tak rychle, jak chce aplikace a potom nedochází k těmto překlepům. Trošku nás zklamalo, že oficiální aplikace Xiaomi Mikey nenabídne volbu mezi krátkým a dlouhým stiskem. V podstatě my můžeme akorát zde definovat počet stisknutí, ale nemůžeme zde zvolit například gesta jednou dlouze, potom dvakrát krátce a tak podobně, což trochu použití tlačítka snižuje, ale myslíme si, že pro základní potřeby stejně člověk bude používat asi jenom první tři nebo čtyři gesta. Podíváme se ještě znovu na to nastavení. Už nám zde zbyl slot pouze na 5 a výše. Prohlédneme si, jaké možnosti tato aplikace nabízí. Hovor, SMS či spustit libovolnou aplikaci. Potom zde máme některé systémové funkce, jako udělat screen obrazovky, vyčistit RAM paměť, suplování tlačítka domů, stlumit zvuky a tak podobně. A poměrně zajímavou funkcí je fotografie či video, což znamená, že nám poslouží Xiaomi Mikey jako hardwareová spoušť pro fotoaparát. Dokonce to funguje i na přední kameru, takže já si takhle můžu nadefinovat 5 stisků a pokud teď zmačknu, tak se mi vyfotí obrázek předního fotoaparátu a v podstatě se můžeme podívat, jak to vypadalo. A Xiaomi Mikey nám do redakce dorazilo ve velmi skromném balení, v podstatě nám přišla jenom takováto obálka, ve které bylo samotné Mikey a pak ještě takovýto gumový obal, do kterého se Mikey zasune a zde vidíme takovou drážku pro kabel na sluchátka, takže my můžeme Mikey potom, co zapojíme sluchátka, umístit rovnou na kabel. Ten obal je takový titěrný, ta drážka, bych se trošku bál, že z toho bude kabel utíkat, takže bych rozhodně doporučoval potom použít nějakou izolepu na zajištění. A sami vidíte, že se šetřilo, kde se dalo a oproti například presi to vypadá mnohem šetrněji. Na druhou stranu celé Mikey nás vyšlo na 80 korun, včetně poštovného, takže nemůžeme čekat žádné zázraky. Osobně si myslím, že Xiaomi Mikey využijí uživatelé, kteří používají často určitou aplikaci či funkci systému a je pro ně zdlouhavé se k ní doklikat skrze displej a odemknutí telefonu, pak zde Xiaomi Mikey má své místo. Na druhou stranu nedokážu si představit, že bychom potom používali nějaká gesta 10 stisknutí a tak podobně, protože to už by spíš práci s telefonem prodlužovalo. Já si myslím, že to je z rychlého pohledu Xiaomi Mikey tak nějak vše a vy se můžete těšit na plnohodnotnou recenzi, kde si povíme, jak provozovat Xiaomi Mikey v jiných telefonech, jestli to vůbec funguje, povíme si nějaké zkušenosti z praxe a jestli se vůbec vyplatí
vyplatí tento doplněk pořizovat.